do dlouhých slunečních dnů je sice ještě daleko, ale dnešním povídáním si zajisté nějaké světlo přivoláme. A to prostřednictvím svaté Lucie, jejíž svátek jsme oslavili 13. prosince. Jsem ráda, že se opět setkáváme na společné cestě k Vánocům. Jméno Lucie se vysvětluje z latinského slova lux, které znamená světlo, jako zářící či světlá. A svatá Lucie význam svého jména během svého života určitě naplnila. Narodila se pravděpodobně kolem roku 286 na Sicílii v Syrakusách do bohaté rodiny. A jako mladá dívka, skoro ještě dítě, tajně učinila slib zachování panenské čistoty z lásky ke Kristu. Svatá Lucie je tedy jednou z mála historicky doložitelných prvních svatých. Na přání matky se měla vdávat za pohanského mladíka z místní vážené rodiny. Protože Lucie svůj život zasvětila Bohu, modlila se k němu, aby se vdávat nemusela. A Bůh ji vyslyšel. Její matka Eutychie velmi vážně onemocnila. Lucie se s ní vypravila ke hrobu svaté Agáty v Katánii, kde se její matka zázračně uzdravila. Po této příhodě svolila, že se Lucie vdávat nemusí a dovolila jí vést i nadále panenský život. Podle legendy Lucie rozdala vino připravené ke svatbě chudým a dokonce snad také přiměla Eutychii, aby své jmění věnovala na dobročinné účely. Její snoubenec se ale velmi urazil a rozhodl se dívce pomstít. Udal jí proto úřadům, že je křesťanka. Stalo se totiž vše za doby krutého pronásledování křesťanů císařem Diokleciánem, který vládl od roku 284 až do roku 305. Místo držící se snažil Lucii přesvědčit a Lucie byla podrobena zkoušce. Měla obětovat pohanským modlám. To ale odmítla s tím, že je hlavně poslušná božích přikázání. Její obhajoba byla plná lásky k Bohu a odvolávala se na slova apoštola Pavla o čistotě duše, těla, v němž přibývá Duch svatý a je proto chrámem božím. Tuto rozhodnost vystihují slova, kterými odpověděla svému katu. Ničím mne nepřinutíš, abych souhlasila s hříchem nečistoty. Jsem připravena na jakékoliv utrpení. A to už nikdo o její víře nepochyboval. Za to si ale vysloužila přísný trest. Měla být poslána do nevěstince. Tam ji však žádným způsobem nemohli dopravit. S vozíkem, na který ji posadili, ani voli nemohli hnout z místa a prý ani nepomohli tisíce vojáků. Dokonce ji neuškodil ani vroucí olej a tak byla usmrcena mečem. Lucie pravděpodobně zemřela roku 304. Některé legendy nám ještě podávají zprávy o tom, jak se mezi její atributy dostaly oči. Píše se v nich, že si je vyloupla sama Lucie a poslala snoubenci. V různých legendách se liší důvody tohoto činu, to ale zde nebudeme více zmiňovat. V jedné verzi také je, že jí potom byly Matkou Boží navráceny, a to ještě krásnější. Svatá Lucie je dále zobrazována v dlouhém oděvu s dvojitým křížem, svítilnou, svíčkou, knihou, palmou, pochodní či mečem. Stala se patronkou slepých, ale i všech švadlen, kočí, sklenářů, brusířů a dalších povolání či řemesel. Známá lidová pranostika praví, svatá Lucie noci upije. To ale dnes neplatí, znamená to snad, že se naši předci zmýlili? Určitě ne, jen rčení vzniklo v době platnosti juliánského kalendáře, kdy svátek svaté Lucie byl kolem zimního slunovratu, tedy nejkratšího dne v roce. Po zavedení gregoriánského kalendáře v roce 1582 došlo k přesunu zimního slunovratu na 21. prosince. Lidová moudrost tak přestala platit a pořekadlo se rozrostlo o dovětek svatá Lucie noci upije, ale dne nepřidá. Od jména Lucie, které se dá vyložit také jako Světlana, pochází i pojmenování nejmladších členek skautinku, Světlušek, které v ní vidí patronku
a chtějí se snažit být světlem a vzorem pro druhé jako ona. U nás často chodívaly dívky převlečené za lucky v dlouhém bílém oblečení a kontrolovaly ženy, jestli nepředou nebo nederou peří, a děti, jestli se dobře postí. V jiných zemích však svátek svaté Lucie bývá spojený se slavností světla. V Itálii bývají světelné průvody s lidovými slavnostmi. Krásnou slavnost mají v německém Fürstenfeldbrucku. V 18. století si tamní obyvatelé vyprosili u svaté Lucie ochranu před povodněmi a dodnes si tuto zázračnou událost vděčností připomínají a k poctě svaté Lucie zapalují ve svých oknech, polepených barevným průsvitným papírem, svíčky. Celé město je tak zalité mnohobarevným světlem. Ano, svatá Lucie již od dětství rozpoznala své místo v životě a nebála se ani v době krutého pronásledování ukazovat na světlo Krista a sama se stala světlem pro druhé. Aby světlem pro druhé je úkolem pro každého křesťana. A já věřím, že tím také každý z nás je.